I'm fishing! Tak, ale to są zalane z tym, że
Ma non posso.
meio machucado. Grazie.
Thank you.
Jdeme vstávat sutra? To je příjemné v kombinaci tady s tou paní. Jsou nejhorší, protože oni to vyhrávají.
Já nechci, jo. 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 Já nechci, jo.
Tak, já umím. Ale jsem čekal, že to ani nás nezvíjí. To se nezvíjí.